Vážení diváci Kladenských listů, nacházíme se u rybníčka v Bažatnici, nedaleko letního koupaliště. Z tohoto místa vám zarecituji báseň ze své sbírky Básně od anděla pro anděla. Jam anděl. O duši, o lásce a... Potkal jsem ďábla, potkal jsem anděla. Pohladil mé srdce, ruka mu chyběla. Hladíš jak vánek, hoříš co oheň. Myšlenko padlá, Bůh není ti roven. Mlčíš a mluvíš, pálíš i mrazíš. Zvedáš své oběti, kam pak mě srazíš. Jsi šeredná, krásná, prokletá, svatá. Klidná i divoká, nevinně hambalatá. Melu si svoje, deváté přes páté. Je to moc fajn, vše, co se mnou děláte. Ty jsi můj fénix, co zrodil mě z popela. Myšlenka, záblesk a má duše dospěla. Dotklo se mě nekonečno, peklo i nebe. Trochu to hřeje a zebe, já miluji tebe. Haleluja Hosana, haleluja Hosana. Rodíš ve mně satana, boha nebo titána.